Severočeské divadlo v Ústí nad Labem odehraje v polovině a na konci srpna oblíbené promenádní koncerty u divadla. Dorazit můžete ve středu 16. a 30. srpna před Severočeské divadlo. Koncerty, na kterých vystoupí orchestr Severočeského divadla, začínají vždy v 17 hodin. Severočeské divadlo zve na slavnostní koncert s americkými hosty. Vychutnejte si skladby od Wolfganga Amadea Mozarta, Giuseppe Verdiho či Antonína Dvořáka. Slavnostní koncert s americkými hosty se uskuteční v pátek 25. srpna od 19 hodin.